Tato nádherná část středních Čech lákala a láká turismus, je pro něj předurčena a také dobře vybavena. A jak říkal pan premiér Babiš, Češi, nejezděte na prázdniny do ciziny, Čechy jsou krásné a po velkých finančních ztrátách zásluhou epidemie pomůžete českému pohostinství a hotelerii. Ale v případě středního Povltaví se objevil malý háček, možná dokonce velký hák. Úplná uzavírka Slabského kopce je pro nás další velikou ránou po pandemii, kdy prostě se to uzavře na celé prázdniny a ty lidi se sem prostě z té Prahy nedostanou. My jsme závislí přes ty prázdniny, hlavně prostě na tom hlavním tahu, kdy prostě jezdí výletníci na parník, občerstvit se za vodou prostě a tak dále. Prostě já nevím, kdo tohle to vůbec vymyslel a proč to vymyslel, to je pro mě velkou záhadou a otázkou. Jako. Pane starosto, 5.6. bylo oficiálně oznámeno, že bude úplná uzávěra silnice 102 směrem na Slapy. Co to znamená pro občany Slap? Pro občany Slap to má určitě význam při cestě do práce. Největší nebo nejmenší omezení bude pro ty, co jezdí autem do Prahy. Ty vlastně už dneska to v některých dnech objíždějí po Strakonický. Ale nejvíc to dopadne na ty, kteří jezdí autobusem, kdy vlastně autobus to bude objíždět přes Hrabin, Vysoký Újezd, Krňany a zpátky do Štěchovic, což znamená třeba prodloužení dopravy o 40 minut asi. A pak samozřejmě i ty lidi, kteří chodí do práce do Štěchovic, na Hradiško, do Davle, do Měchyně, prostě nedojíždějí do té Prahy, tak těch se to dotkne. Pane Spurný, uzavření silnice 102, to znamená odříznutí Slap, Čímy. Jaké to pro vás, jaký to má důsledky pro vás? Má to důsledky jako pro všechny podnikatele v tomto místě, protože tato silnice je nejpřístupnější ze všech ostatních a dovoluje transport větších břemen, což se nás týká, protože transportujeme koně ve vlecích a transportujeme taky lodě do sportovního přístavu na Slapech. Žádní majitelé ani koní, ani lodí nemohou být tímto stavem spokojeni, protože jezdit jakoukoliv jinou cestou je nebezpečné, proto nám to omezuje významně počet návštěvníků, omezuje to normální provoz jak koňského ranče, tak i sportovního přístavu. Tak, co se týká otázky uzavření Štěchovic a příjezdu sem nahoru do Slap a směr k nám na Buš, tak pro nás je to samozřejmě veliká komplikace, ale já bych úplně v úvodu chtěl říct, že po rekonstrukci silnice z Brasla Štěchovice voláme 20 let, konečně to tady máme a budeme se muset smířit s tím, že nějaké komplikace to přinese. Vlastní uzavírka Štěchovic, úplně jsme o ní nevěděli, ale to asi nic neznamená, musíme to tak brát. Začíná teda 23.6., je povolená do konce 8. měsíce, uvidíme, jestli čas bude kratší. A my se s tím tady budeme muset poprat. Největší komplikace to určitě přinese s dopravou na směr Praha, protože naprostá většina lidí tady odsaď jezdí do práce nebo podnikat směr Praha. Uvidíme, jaké budou odbízné trasy, uvidíme, co to ještě přinese. Ale bude to pro nás komplikace, kterou snad zvládneme. Paní starostko, jaké důsledky bude mít pro obec Chotilsko 9. nedělní uzávěrka ve Štěchovicích? Pro obec Chotilsko to bude mít nesmírné důsledky asi v turistickém ruchu a potom to tady zabrání dojíždění lidem do práce, jelikož by měla být odstavena zastávka v Chotilsku. Nevíme to ještě úplně přesně, jak to bude, ale tímto pádem lidé se budou muset dostávat úplně někam jinam na autobus, aby se dostali vlastně do Prahy do práce nebo kamkoliv po té trase. A turistický ruch, my tady máme spoustu rekreantů, spoustu chat a pro ty lidi to bude složité se sem dostávat.
Paní starostko, kraj s vámi komunikoval o stavbě, o rekonstrukci celé silnice. Chtěli eventuálně slyšet vaše názory, vaše připomínky, co se týče obce? Do dnešního dne nás nikdo nekontaktoval na náš názor, nebo jaké důsledky to pro nás bude mít, to se nás nikdo neptal. Pane Mikulenčáku, 5. června oznámili Černošice oficiálně, že bude od 23. uzavírka u silnice 102 sem na Slapy. Co to pro vás znamená? Tak už vůbec to oznámení mi přijde dost tristní termínově, protože dozvědět se něco, že máte za 3 týdny zavřít takový provoz, jako je zrovna čerpací stanice, z hlediska bezpečnosti, jak životního prostředí, tak i našich zákazníků, mi přijde celkem vražedný, že si myslím, že ty kluci a holky placen z našich daní by mohli trošku přemýšlet. Nehledě na to, že celkově uzavřít něco, kdy se má podporovat domácí cestovní ruch, kdy my v těchto službách děláme a jsme na tom životně závislí, je celkem likvidační. Zavření benzinové stanice značí ztráty. Jak vysoký odhadujete vaši ztrátu? Já se to bojím tohleto říct, tuhletu částku, protože tady se jedná nejen o to, že přijdeme o tržby jako takový, z kterých máme platit personál a veškerý náklady spojený s provozem, ale my budeme mít náklady na uzavření a znovu otevření celého provozu, protože z hlediska bezpečnosti jak životního prostředí, tak samozřejmě našich zákazníků musíme zajistit pohonné látky, které musíme veškeré odčerpat, musíme zabezpečit čerpací stanici proti vykradení a proti věcem spojeným s různýma škodnýma událostma. A hlavně musíme vyklidit veškeré zboží, které v čerpací stanice je, takže se jedná nejenom o mokré zboží, jako jsou pohonné látky, tak se jedná ale taky o potraviny, autodoplňky a celý sortiment, která tato čerpací stanice nabízí. Jak hodnotíte vůbec jednání krajského úřadu, který plánuje už, já nevím, 2 roky tohleto, že nekontaktuje obyvatelstvo a eventuálně se trošku neradí, nebo se nechá dát nějaké podněty? Co vám na to mám říct? My jsme dokonce byli jedni z jediných, který na Černošickém stavebním úřadě podali námitky. Aktivně jsme se zajímali o to, kdy to bude, a nikdo nám nebyl znám schopný říct. Vemte si, že byla zima, předtím tady řádila nákaza. Celá republika, jedeme v tom společně. A mi přijde, že to nejedeme společně, jako teď, když máme dokonce se začít něco vydělávat, aby mohl poplatit zaměstnance a dluhy, které nám narostly tím, že celkový provoz byl omezený, tak budeme zavírat na sezónu, která nás měla zachránit svým způsobem. Takže ano, jedeme v tom společně, ale v tomto průšvihu, kde já ponesu asi dětem hračky do zastavárny. Protože jako prostý čerpadlář jsem se na sezónu těšil, a to nejsem jenom já, to je tady hromady trhovců, obchodníků, kteří prodávají, všichni lidi, co děláme v turistickém ruchu, kdy vláda nám slíbila, že samozřejmě podpoří domácí turistický ruch, tak současně s tím nám tady udělá obíšku a zavře nás. Kdy tato obíška mohla být vedena někudy jinudy a nehledě na to, že ta stavba mohla být udělaná už dávno dřív, když školy byly zavřeny celou dobu, já tomu úplně nerozumím. Pane starosto, 5.6. oznámili Černošice definitivní termín to kompletního uzavření štěchovické silnice číslo 102. Jaký důsledky to má eventuálně pro vaši obec? Tak v první řadě my ani o tom uzavření nevíme jako obec, i když si myslím, že v rámci nějakého správního řízení by se nás to mělo týkat, jako když ne účastníka, tak aspoň by nám to mohl dát někdo na vědomí, protože pro nás je to páteřní komunikace směrem na Prahu. Takže pokud dojde k nějaký celkový uzávěře, tak se to dotkne každého v podstatě v této obci a nejen v této obci. Protože tady je spousta podnikatelských subjektů, spousta prostě společností, pro který je to stěžejní, který sem dopravují materiál, který sem prostě jezdí za rekreací a tak dále. A vzhledem k tomu, že to bude zavřený i přes, nebo ne i před, bude to zavřený přes prázdniny, přes celý, že jo, kdy v tom důsledku toho koronaviru máme prostě tu myšlenku, nebo všichni budou trávit dovolenou tady v místě, takže si musíme uvědomit, že tady v tom jenom našem katastru je 350 chat, a to znamená,
ten dvouměsíční nárůst je o 1000 obyvatel, jo, minimálně. Takže ti lidé se potřebují někam dostat a v okamžiku, kdy dojde k tomuhle tomu uzavření, tak prostě nejen pro nás, ale i pro ty rekreanty to bude velký problém. Pane starosto, během té celé přípravy toho projektu, který je veliký, byla obec aspoň nějakým způsobem informována, potažmo, byly otázky na vaše názory k tomu? Tak na naše názory se nás nikdo neptal a informace, které my v podstatě máme, tak se rozvídáme z facebookových stránek Štěchovic a to je v tuhle tu chvíli jediný zdroj, z kterého my se vůbec dozvíme, co se děje. Pane starosto, jak byste hodnotil informační úroveň úřadu vůči obcím? Tak informační úroveň vůči obcím je v tuhle tu chvíli nulová, protože ty informace jsou kusé a v podstatě za náma, nebo za mnou, když přijde občan a zeptá se na informaci, jako jak bude jezdit autobus, kudy budou objížďky a tak dále a tak dále, tak já tu informaci v podstatě v tuhle chvíli mu nejsem schopný poskytnout, takže občan si právě může myslet, že jsme za blbce. Pane inženýre, 23. června se zavře Štěchovický most, to znamená i přístup k vesnicím, které jsou za ním. Jak je možné, že těch 95 metrů, které budete dělat, bude trvat 9 neděl? Tak v prvé řadě bych se chtěl všem omluvit, všem řidičům, ale rekonstrukce této komunikace je nezbytná a tyto všechny práce byly rozplánovány jenom pro informaci. Šli jsme tady obyvatelům a ostatních obcí nebo i těch místních vstříc s tím, že celá tato stavba byla ze dvou stavebních sezon rozčleněna na 4 sezóny. To je hlavně podél Vltavy, když už je to v extravilánu, abychom vlastně dělali ty co nejkratší ty jednosměrné úseky a vlastně ten provoz byl plynulý. Tak toto bylo naplánováno. Já samozřejmě ještě se Suskou promluvím a s dodavateli, jestli by toto nešlo nějakým způsobem uspíšit. Nicméně takhle je to odsouhlaseno jak s místní samosprávou, ale hlavně to je všecko dáno ve spolupráci s policií. Pane inženýre, je krásné, že se ta rekonstrukce dělá, ta byla nutná, o tom není pochyb. Ale vy jste teďka řekl, že mluvíte jenom s místní samosprávou. Proč nemluvíte s lidma a s obcema, které jsou přímo postižené tím, že bude uzavřený Štěchovický kopec? To jsou tisíce lidí, kteří tím budou teďka trpět. Abych řekl pravdu, jako neumím si přesně představit, abychom ani my nedokážeme docenit, kteří občané nebo který vlastně obce to všecko potká. Nicméně předpoklad je, že vždycky ta spádová obec bude, že ty starostové jsou v nějakém spojení, pravidelně jsou samozřejmě i nějaké další kanály informační, ale máte pravdu, někdy bohužel se zapomene na někoho, abychom je tam vyloženě informovali. Ale je to skutečně jako těžký, protože může být někdo postižen jako tou objížkou postižen, to říkám špatně, i z větších dálek, že ani si to člověk neuvědomí, že by tudy mohli jezdit. Když je tato stavba tak strašně důležitá, což nepochybuji, proč neděláte těch 95 metrů na dvě směny anebo jednosměrný provoz? A proč ten můstek, který se bude příště rekonstruovat, se nevezme rovnou s tím? Prosím vás, toto je všecko po dohodě s policií České republiky, která nám k tomu dává nějaké povolení. Co se týče dvousměnného provozu, tak tam jsou nějaké hygienické normy a vlastně může se pracovat ve městě, se může pracovat pouze určitou dobu, já nevím, třeba od 7 do 8, nebo je to podle těch různých obcí, jak to mají to. Co se týče jednosměrný
běžný provoz, bude tady snaha to řešit tak, aby vždy na hlavní silnici se napojilo, že budou postupně ty úseky dělány tak, aby ti občané se tady mohli, nebo ty motoristi, aby se mohli napojit v různých místech na tuto hlavní komunikaci, i když vím, že to tady je stísněné. Například taková maličkost, jakože za můstkem, který bude zavřený, žijí ještě další lidé. Co když bude muset přijet sanitka? Toto, jak se mě ptáte, to je potok, já tuším, že je přes Kobzába. Tuším, že přes Kobzábu, a teď skutečně nevím určitě, jestli tam nebude udělané provizorní přemostění, nicméně to bych se vám ještě ozval a dám vám o tomto informaci. Takže máte dojem, že kraj a vůbec ten zadavatel toho celého projektu se dost zajímal o názory ostatních postižených i postižených v druhé stupni, to znamená ty, kteří nemůžou sem jet. Myslíte, že ta komunikace mezi krajem a těma obcema byla v pořádku? Tak vždycky se dá všecko zlepšit, jako to souhlasím, že mohlo to být lepší. Někdy si člověk nedokáže ani odhadnout ten následný problém, to jako souhlasím. Nicméně v kraji se pro vaši informaci dělá zhruba ročně za 4 miliardy komunikací, takže vždy, to se znova omlouvám všem řidičům, ale prostě jestliže chceme, abychom jezdili po modernějších komunikacích, abychom jezdili bezpečněji. Bohužel to vždycky znamená nějaké omezení a mě nezbývá jenom, jak to vždycky bývá na dálnici napsané, musíme to opravit, omlouváme se, musíme to opravit a když to skončí, všichni budou spokojeni, ale toto je to vždycky problém největší. Já na úřad dostávám vždy nejvíc stížností, ne, že ta komunikace je špatná nebo něco, že je špatného, ale když se to realizuje a chápu to, každý dneska je ve spěchu, každý je ve stresu a je snaha být všude co nejrychleji, takže tady, jak jsem říkal, tento úsek ještě prověřím, nicméně tak to bylo něco rozplánováno a i ten mostek vám zjistím. Je jasné, že jedna z nejfrekventovanějších středočeských silnic podél Vltavy se musí opravit. Její stav je opravdu vážný, ale je důležité, jak se bude opravovat, jak se podaří kraji a krajské správě a údržbě silnic zorganizovat práce tak, aby to mělo co nejmenší dopad na lidi. A to se bohužel neděje. Kraj ani Suska nemluví tolik se starosty a starostkami, aby hledali spolu s nimi nejlepší možné řešení. A tak tady opravdu dochází k tomu, že se pro lidi ta situace významně zkomplikuje se i během léta. Je na kraji, aby v takovém případě hledal opravdu co nejlepší řešení, zkracoval lhůty, intenzivně jednal s lidmi, kteří tady žijí, a intenzivně jednal také se zhotovitelskými firmami. To je podmínka, aby se i zlepšování stavu silnic v kraji dařilo co nejlépe s nejmenším negativním dopadem. Jasné je, že se to opravit musí, ale záleží na tom jak.